Strana 13, cvičení 4, přečteme si zadání. Na číselné ose vyhledejte násobky zadaných čísel. Hmm. Tak číselná osa, no nějaká bez popsání, je zde jenom vyznačená třicítka a hned následující 31. Takže tady každý ten dílek je jedna. No ale já si ji teda raději trošku popíši. Takže 29, 28, 27, 26. Tady ta trošičku delší čárka, 25. A tohle je 20. Tak. A já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Já a pro těch násobků bude hodně těch čísel. Tak já si budu střídat čísla. Takže začínáme číslem 3 a hledáme násobky. Takže 3. No. 3, 6, uch, až kam. Jo, 21. 21. Další násobek 24, další násobek 27 a další násobek 30. Tak, vyměna barvičky a číslo 4 a násobky. Tak, kdo řekne první násobek dřív než já? Jo, 20. A další, 24. A tady už byla červená barva, takže číslo 24 je násobkem 3 i 4. A uh -huh. abych se nezapovídal, další, 28. Tady. 28. Je to všechno. Další 32 a to už tady nemáme na to místo. Tak, měním barvu na zelenou číslo 5 a hledám násobky. Tak, to je jednoduchý. 20 25. 30. Tak, a 30 už tam má taky. Takže 30 je násobkem 3 i 5. Hm? Tak, měním další barvičku, na kterou tady 6. Hledám násobky 6. Hm? 24. 24. A potom 30. 30 a to je všechno. Další číslo 7 násobky. 7, 14, 21 a 28. 28, dvě modré barvy. Hm. Je násobek čísla 4 a čísla 7. Jo, ja, taky 4 x 7 nebo 7 x 4 rovná se 28. Aha, už mi něco začíná docházet. Tak měním barvu. Číslo 8. Tak. 8, 16, 24. 24, 32, tak to už tady taky není. Měním barvu na 9. Na, pro číslo 9 a to je. 9, 8, 27. 27. No a desítka, ta je jednoduchá. Takže to je 20, 30. To jsou násobky, které jsou na této části. Osy čísla 10. Fajn, dobrý. Řešení. Zkontrolujeme. Aha, ano, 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 ano. Bezvadný. Tak se pustíme do dalších příkladů. Ale tady už to nebudeme vypisovat všechno. Já si vyberu nějaké číslo a vy vyhledejte ten násobek, který je na této části osy. Takže já si vybírám sedmičku. Tak, sedm. Máme, který násobek se nachází na této části? Zkontrolujeme. Řekli jste 56. Výborně, paní učitelka si může třeba vybrat jiné číslo. Jdeme na další. Takže máme 8 od 10 do 20, a já si vybírám 9. Násobky čísla 9, které tam jsou. 18 máte? Pokud jste si mysleli něco jiného, jiné číslo, tak si to zkontrolujte. A jdeme. Na poslední ukázku. Tak, co to je za osu? Od 60 do 70. No a já bych si číslo 8. No, to se vám dal zabrat, co? Nebo ne? Řekli jste, že tam je 64? Výborně. Fajn, no tak jste vyhledávali na číselné ose násobky čísel a já si myslím, že tu násobilku jste si trochu procvičili.